Čus, je tady další neděle a vítám vás u novýho rozkecána. Jsem Práža a se mnou je tady i Vilkis. <laughs> a dneska teda jsme sami, jenom první věc, co bych chtěl říct, tak u těch rozkecán jsme se nějak s Vilkem zhodli, že budeme je dělat sami, to znamená, že ta neděle vždycky budeme sami a hosty si budeme zvát do těch mini rozkecán, to znamená, to jsou ty rozkecána, které budou v týdnu a jsou zaměření vždycky jenom na jedno téma. Takže když byste chtěli nějaký hosta, tak klidně nám to můžete psát na Instagram fotbal netradičně. Alebo do komentů na YouTube. A nebo do komentářů na YouTube, třeba kterýho, no to spíš, spíš do komentářů na YouTube, kterýho hosta byste chtěli, nebo z jakého klubu. Případně poslat třeba i odkaz na tu stránku, nebo něco podobného. A nebo když budete hodně chtít aktivní a budete hodně bojovný, tak i napsat těm lidem, aby se oni ozvali nám. No, to byl nějaký úvod. Můžeš ty hodit krátkou, krátký info o té sekci, kterou chystáme? Takže plánujeme, když YouTube vydal takovou novou možnost, vytvořit nějakou kvázi platinu sekci, která bude se skládat z troch stupňů. V středu vidě video o tom detailnější, ale kvázi jsou tam nějaké tři stupně, které jsou nějak oceněné. Nejedná se o žádné velké pálky a kvázi prvý stupeň, budete mít nějaké bonusy, mm, druhý stupeň, budete mít opět nějaké bonusy, bude tam uh, video navíc, bude tam stream, bude tam ASK, futbal manažer. a tak to nějak bude odstupňované platené. Uh, a čo tam ještě? Já k tomu. Já to vidí, asi, asi vidím v stredu, ale každopádně každá ta platená úroveň bude mít prostě nějaké bonusy. Mm -hmm. a... Jo, jde tam, jde tam asi hlavně o jednu, že jo? Protože my tam máme sice tři úrovně. Ale ta první je vyloženě jenom taková jako symbolická, nejlevnější a úplně jako symbolická, ve který prakticky jako nic moc není. A ta poslední je taková jakože crazy, že ani nepočítáme s tím, že ji někdo nějakým způsobem využije, ale budeme samozřejmě rádi, když jo. A asi hlavní bude ta jako střední, ve který je vlastně úplně všechno. Ať už ty videa navíc, streamy, jak už po zápasový nebo manažer a tak. A rozkecáno live. Jo a rozkecáno bude možný sledovat vlastně live v té uzavřené skupině no, ale asi víc. Nebudeme, víc. nebudeme asi odpovědět live prostě na otázky a tak, ale prostě bude to moc počúvat live. Tak, tak. A my to natáčáme stále pětky sobota, čiže vlastně to budete mít dva, možná někdy až tři dní skvěle, mm -hmm. čiže asi tak. Jo, jo, jo. A ještě ten koncept jako musíme úplně detailně vymyslet, ale, ale tak nějak je to jako předem připravený a více dozvíte ve středečním videu. A je to zase forma, jakým způsobem nás nějak podpořit, aby jsme mohli aby jsme mohli tyhle videa dělat častěji, mohli jsme je dělat víc a mohli jsme to třeba i nějak posunout, protože plán je koupit kameru a dělat třeba rozkecáno jako na kameru. To znamená, že teď jak nevidíte jako vy nás, tak plán je takový, že bychom to dělali na kameru. To znamená, že bychom byli vidět půlka obrazovky já, půlka obrazovky velko. Tak. Takže, ale samozřejmě, to stojí nějaký finance, takže zase potřebujeme, uh, tak zase podporu i z vaší strany. Ale myslím si, že od nového roku je to víc než real. Jo, já tomu taky věřím, že je to reálný. Takže tak. Jdeme na Ligu maestro. Uh -huh. Můžeme jen v, v rychlosti projedout, co tady bude za témata. Uh, Liga Mistrů, Klopp, Depay, Depay, uh, Ancelotti, Lampard a nějaký týpek, co byl vyhozený kvůli útoku na Sona a klasicky problémy ve FIFA, korupce a tak dále, vrácení peněz, bla, bla, bla. Hmm, začnem to Ligu mistrů. Půjdeš nějak výsledky a postupující? Hmm, tak můžeme to nějak zhrnout. Uh, výsledky ty nejzajímavější samozřejmě. Real vyhrál 1-3, PSG vyhrálo 5-0, Bayern vyhrál 3-1, bez ztráty bodů, prostě plný počet 18 bodů v skupině, masaker. City vyhrálo 1-4, uh, čo by som ešte spomenul, Atalanta vyhrala 0-3 a ona si v posledných dvoch zápasoch zabezpečila postup v premiérovej vlastne sezóne v Lige Majstrov, Masaker. Cool. Atletico vyhralo 2-0, Juventus vyhral 2-0, Neapol vyhral 4-0, Liverpool vyhral 2-0, Dortmund vyhral 2-1 nad Slaviou, opět Škoda, Barca vyhrala 2-1 a ďalej z tých zaujímavých Ajax prehrál, tým pádom nepostúpil a Chelsea vyhrala, tým pádom postúpila. Čiže asi nejako takto, máme tu nejaké zaujímavosti zo skupinovej fázy, Najlepším strelcom Lewandowski 10 gólov, Haaland dal 8, to je mm. ten týpek, viete ktorý? Aha. Uh -huh. Ktorý to duch cí. Najviac 5, Tolisso, Mahrez, z Firmino 4, najviac strelným gólov dal Bayern 24, ty kukso... <laughs> masaker. Ale paradoxne, druhé bolo Spurs, ktorý dalo 18, taktiež z tej istej skupiny. No a třetí uh -huh. tretí bolo PSG, ktorý dal 16. Mm. Vidíme, ty další zajímavosti, ale pojď už ty, ty asi. Uh, já to asi vemu, no. Já jinak z těch zápasů, uh, v úterní zápasy jsem nestih, to jsem cestoval a ve středu jsem koukal na Bayern s Tottenhamem, ale ta úroveň by byla taková, že prostě tam uh, u obou týmů tam hrálo tak. O no, jinak nešlo o nic. A zároveň jako půlka týmu byly náhradníci. Jo, takže, takže asi tam není nějak moc extra co hodnotit, ale Kutýňa jsem chtěl pochválit, protože jsme ho kritizovali v tom podcastu a ten zápas proti Tottenhamu byl fakt vynikající. To byl jako nejlepší na hřišti. Takže toho toho jsem chtěl pochválit. A uvidíme, jestli je to si to hledu... milionový, 100 milionový hráč. Ještě jednou? Či, či je to 120 milionový hráč? No, pokud takhle bude hrát každý týden, tak jo. Pokud takhle bude hrát jednou za měsíc, tak samozřejmě ne. OK. Ale ne fakt jako reálně, kdyby hrál takhle každý týden, jako, jako hrál teďka, tak on, mm. on, byl úplně všude kam. On to tam, ale zase druhá věc je, že prostě víš co, střed zálohy to nemu, Dyer si soko, to není úplně topka. Jo, jo prostě na, potom uprostřed to tam byl. Byl tam loselso s Eriksenem, tak Eriksen jako by dobrý, ale Lo, ten... No, ale Eriksen taky formu má. Mm, to jo, ale spíš mně jde o to, že Eriksen jako by docela i brání, ale ten Los Elso, to je hrozný ploužák jako. Mm. Takže... Takže jako ta, ta, sestava Tottenhamu jako byla fakt špatná tam jako moc hráčů ze se základní sestavy nebylo. Chystám se na Bayern cez víkend, sledovat to, tak uvidíme. Mhm, mm OK. Ale každopádně Bayern jako zajímavý, nehrál vlastně ani leva a jinak se zase zranil Koman. <laughs> Jsme to řešili. No, on se toho roku ještě nezranil, bla. Hmm. a zrazu. A teď prostě ale že do januára má být. A Aha, ale vypadalo to, vypadalo to fakt nechutně, jako jak se vysekal. On úplně sám, nikdo vedle ní neběžel, a on, jak dostoupil na stojnou nohu, tak úplně vystřel nahoru, víš, že třeba, prostě nevím, třeba metr do vzduchu vyskočil, jakože, a bylo hmm. to fakt jako nechutný, vypadalo to ty že má prostě vazy, víš, něco s vazama, nebo něco takového. Takže to nebylo vůbec příjemný, ale jdu teda na ty zajímavosti. Uh, Faty se v 17 letech a 40 dnech stal nejmladším střelcem v historii Ligy mistrů. Mbappé se jednou trefou podíl na demolici Galatasaray 5-0 a na klubové úrovni už si připsal jubilejní stýgol kariéry. Uh, 27krát se prosadil v Monaku a 73krát za Paříž. Bayern zvládl suverénně skupinovou část, když vyhrál všech šest zápasů, navíc stanovil rekord jeho rozdíl činí 19 plus branek. Takovou bilanci, takovou bilanci v minulosti ještě nikdo neměl. To znamená, že vlastně golový rozdíl mezi vstřelenýma a obdrženýma golama byl 19. Což mi matematicky vychází, o, že dostali 5 gólů, když jich 24 střelili. Takže bych mohl vyučovat matematiku. A poprvé v historii se stalo, že v základní skupině bylo k vidění hned 8 hetriků. Třikrát se v jednom zápasu trefil Haaland, Oršič, Gnabry, Sterling, Mbappé, Lewandowski, Rodrigo a Milik. Takže tolik k tomu prvnímu. Já si myslím, že tam nějak extra úplně to rozebírat nebudem. Co se týče ještě ligy mistrů, tak tam hodně zajímavý tým, který byl vyřazený je Inter. O kterém... Ale zase když si podrž tu skupinu. A jasně, když, si, když se podíváme na tu skupinu, ale já o Interu mám v plánu jako dělat video, Hmm, nechci slibovat kdy, ale do konce roku si myslím, že ho zvládnu na 90%. Jo, to bych mohl, do konce roku bych to mohl dát. Uh, já si ten Inter potřebuji trošku víc ještě nasledovat, víš, než, než o něm budu jakoby dělat. Já jsem koukal pár zápasů na Inter, ale chci se na to podívat víc, protože chci se zaměřit na taktiku Conteho a tak. Uh, ale to jenom tak odbíhám trošku. Každopádně, co říkal Conte... Potom vyřazení, tak chtěli jsme pokračovat v lize mistrů, takže jsme momentálně všichni zklamáni, ale musíme dát znovu hlavy vzhůru. Tým odvádí skvělou práci v náročném období. Fatio branka byla bolestivá, a zabila nás ve všech ohledech. Tlačili jsme, měli jsme šance jít do vedení 2-1, ale místo toho jsme inkasovali, mělo to skončit jinak. Zasloužili jsme si víc. <hým> tak. Každopádně, když si vezmeš, možno pro nich paradoxně, nehovorím, že dobré, protože každý chce tak ligu majstrov, ale na druhou stranu v sérii A budou už mm -hmm už budu budou hrať sérii a prakticky môžu sa zamerať na ňu. A no, budou hrať. i Evropskou ligu, na no to netřeba zapomínat. jo. No, ale kľudne tam môžu hrať s Bčkom. Prostě čo je viac? Vyhrať sérii A a Juventusu šnuru koľkých? 5, 6, 7 a neviem, koľkých víťaz už ty jsou v rade? Myslím, že 8, ale 100% je samozřejmě zajímavější série a jenom, a aby pak... Liga. Já samozřejmě já jenom doplňuju tu Evropskou ligu, aby nikdo neřekl, víš, že znáš komentáře. No jasné, ale jako chápeš, jako já Evropskou ligu pro Inter neberiem, pro nikto to není zaujímavé. Mm -hmm. Podle mě, v současném v v stavu Maestro, určitě ne. V Ligi mistrů budu tak či tak a můžu porazit Juventus, mají mm -hmm. na to, aby ho porazili, čiže mm -hmm. mono se jim stalo aj dobré, samozřejmě asi to, že nepostupíš, čo mrzí, ale já akurát, natečáme to vlastně v piatok, akurát píšem Vilkoviny na sobotu, a práve som akože rozoberal nejak postupujúcich a nějak jsem zhodnotil, že tam kvázi není ani jedno prekvapenie v podstate, pretože Borussia Inter to bylo také, no, či postupí jeden alebo druhý, ťažko povedať. Jo, ale já si myslím, že jakože Inter, kde bych si měl vybrat, který tým je kvalitnější, tak momentálně bych vybral Inter. Áno, ale zase môžeš povedať, že by, si, že by Borussia bola zlý klub a že by to bylo že postupila. A možno ten Ajax, ktorý bol minulý roku v semifinále, tak ešte možno to je kvázi Akože, překvapeně, pre, že nepostupili cestu Valenciu. Mm -hmm. Ale jinak, keď si vezme skupinu, není tu žádné nějaké zaváhaně, prostě postupili všetci papíroví favoriti. Čekaj, já si ještě projedu ty skupiny. Hmm, tak ona Chelsea to měla nahnutý, nakonec šla dál, že jo? Ale išla dál, jakože postupili Lipsko, Lyon, určitě kvalitnější týmy, jako Benfica a Zenit. Mm -hmm. Máš pravdu, no. To někdo, jako... Ako no. Borussia Inter je také na že, ale prostě musel jeden vypadnout tam, to nebylo o tom, že, mm. že by Inter nějak výrazně zklamal, alebo Dortmund prekvapil. Mm. Ten Ajax je taky asi jediný, že, no, že minulý roku byli v semifinále a tak, ale víme, je to prostě Ajax, tam jsou sú, ty tam sú obmeny kádru a mm -hmm. tak, minulý rok jim to prostě vyšlo, ale mm -hmm. nemůžeme čekat, že budou útočiť na Ligu majstrov každý rok. No jasně, ale čekal jsem upřímně, že půjdou uh, spíš přes, oni, Valenciu. No, přes Valenciu. No. No, dostali gol, prehráli 0-1, Ale jakože kvázi bez bez nějakého prekvapení tá ta Liga majstrov. Hmm, hmm, hmm. Ním vlastně stačilo podstou Valencií, když na to koukám. No. Ha, cool. Hmm? Tak OK. Jdeš trojku? Hmm, klop, velký respekt pre Salzburg, len podotknem, že vlastně ak by Salzburg vyhrál... Vyhrál, alebo je remizoval? Uh, Prohrál 2 -0. No ale ak by vyhrali, tak by vlastně postupili cez Liverpool uh, do ligy majstrov ďalej, Nestalo sa, prehrali 2-0. Každopádně, myslím že to bolo pekné zpřestréně Ligy majstrov a hlavně ten Haaland. Uh -huh. Každopádně nějak vám prečítam tu vyjádření toho klopa, jako chválí ten Salzburg. Uh, Nemôže mať, mať větší respekt k tomu, čo Salzburg dělá když vidíte, když vidíte, jak byli dobrý v prvním zápase s námi proti Neapolu a Henku, mohli jsme sem přijít jako uradující šampioni a podcenit situaci, ale líbilo se mi, jaký sme jsme proti ním zahráli. Uh, museli jsme od poradně odpracovat, ale když jsme hráli klidně, byli jsme pod jejich bránkou a měli v podstatě jasné golové příležitosti. Čiže jen nějaká pochvala. Mm -hmm. Jo, pro vlastně. Po... No tak, pochvala, pochvala pro Salzburg. Ale dodám, že... O, kde to je? Že je dost možné, že zo Salzburgu je tam hráč Japonec, který se volá Takumi Minamino. Mm -hmm. A je dost možné, že v januáři přestupí do Liverpoolu. Potvrdil to vlastně športový agen... vlastně športový raditeľ Salzburgu, že jednají s Liverpoolem o jeho přestupe. Zajímavé je, že má výkupku iba podotknem 725 milionů libier. Myslím, 7? že to je 7. Aha. A 22 zápasů dal, myslím, 9 gólov a 11 asistencí. A co je to za post? Uh, v Ligue mistrů hrál prostě ofenzívneho záložníka, ale vím, že v lige hraje i právě krídlo. Čiže uh -huh. ofenzívny záložník, práve krídlo, Nevím, já jsem to hráč v životě nevidel. Uh -huh. Nevím, kde je lepší, ako je lepší, no, ale Pozeral som si prostě staty, kde hrál a tak, a prostě buď ofenzivní záložník, alebo právě krídlo. OK, cool, zajímavý. Semže, no. ale nevieme nevíme, nevíme podležit, či je lepší jako ofenzivní záložník, jako právě křídlo, netuším, ale a nebo univerzál, víš, který dokáže zahrát na obojím. Može být. Musíme si to pozrieť a uvidíme, kde bude lepší. Každopádně v Ligue majstrov hrál. Vlastně štyroch zápasů hrál vlastně to, toho podrotového hráča, kvázi. Hmm. a za tuhle cenu tam nemůžeš, nemůžeš, udělat průser. Tak, tak. Čiže je len taky ještě dodatok k tomu. Mm -hmm. No a ty vole, už jsme na třetí téme, a jdeme kolko, 10 minut? 15. No, dva, 15. Je tam... to je paja. Jo, Uh, Depay měl konflikt s fanoušky Lyonu kvůli transparentu. Uh, kapitán Memphis Depay v úterý zařídil fotbalistům Lyonu remízu 2-2 s Lipskem a tedy i postup do osmi finále. Jeho gol z 82. minuty však zastínil konflikt s vlastními fanoušky. Jeden z fanoušků Lyonu po závěrečném hvizdu snesl na hřiště obrázek osla s výzvou, aby brazilský obránce Marcelo vypadl z klubu. Když ho Depay uviděl, rozběhl se k tribuně a chtěl transparence brát. Neodehrál a teď jenom začne mluvit Depay, nebo respektive cituju jeho vyhlášení. Ještě nepřijde a nezačne mluvit to až příště. A neodehráli jsme nejlepší zápas, ale postoupili jsme. Dali jsme do toho všechno. Když někoho ve vašem týmu nemají rádi fanoušci, co očekáváte od nás? Kdo má vůbec čas vyrobit takový transparent? Vždyť lidé mají děti, chodí do práce. Jsem zklamaný a naštvaný. Jdete Jděte... poděkovat fanouškům a oni vám říkají bláznivé věci o něčí rodině a dětech. Nemám slov, tohle nedává smysl. Vždyť. Uh, jo, vidě můžete. můžete vidět na kameře, že na nás některý diváci dokonce plivali. Nikdy jsem nic takového neviděl. Vedení klubu za tohle musí převzít odpovědnost. Mm, je tady video, já se na to video jdu podívat. Viděl jsi to video nebo ne? Mm -mm. se na to jdu podívat. Jsem zvědavý, co se tam bude dít teda. Jo. Jinak hráči odcházeli. Ty vole normálně fanoušek v běhu na hřiště s tím transparentem. A, de, a se za, DePi se za ním rozbil a chtěl osm dát, vole. Jo, pak, pak už klid, no asi. Normálně bitka. <laughs> hmm, hmm, hmm. Zajímavé. Hmm. To je prostě, některý fanoušci jsou úplně vypatlaný, jako co k tomu říct. To je jako, zase se dostávám uh, k tomu, uh, k tomu, víš co, a, a, ví, a víš co, tohle je ne je stejná, ale v některých ohledech dost podobná situace, co se stala na Slávii. Víš, jak rasisticky urážili toho Lukaka, ale ono to zase, to byla prostě malá, úzká skupina lidí, ale ono ti to, víš, tohle taky neudělal celý stadion. Tady prostě vběhl jeden člověk a dalších desetých se běhlo dolů. Hmm. A víš, a kolik na stadionu bylo lidí? 20-30 tisíc? Ale pokazí to tu měnku. No prostě, a jasný, to. a ty si okamžitě řekneš, že všichni ty fanoušci jsou idioti. Víš, protože Jasne. víš, že prostě pokazí ti to, takže to se jenom vracím k tomu, co jsem dával na story ty té slávy, že uh, s tím rasistickým, že se, neumím, že se neumí chovat a tak dále. Samozřejmě to bylo míření pouze na ty, kteří ho rasisticky urážili, ne na ty, kteří říkali Lukaku jeho vado ale na ty, kteří ho rasisticky urážili, ale to odboču. To, tohle je prostě víc, co nevím, lidi jsou úplně vypatlaný, prostě některý lidi jsou fakt úplní retardi. Víš, mně, mně přijde, že, že některý úplně se zasekli, víš, někde jako, že nějaký jako inteligenční progres, jakože neexistuje, víš, že jako... Prostě, můžeš kritizovat nějakého hráče, prostě můžeš kritizovat prostě hocikoho, prostě jak my jsme kritizovali Felainyho, hocikoho, koho, hmm. můžeš kritizovat, ale prostě nedáš na štadion, taky transparentní Hmm. je to hnusný, no. to je uděst Já třeba taký člověka bych první řadě nakopl do hlavy a hned potom bych mu dal, z, že víš, že už by prostě nešel na ten stadion, nikdy to a vůbec víš, by mě nezajímalo. Víš, jak Patry Zevra, když dal kopačku no, tomu fanoškovi Marseille. <laughs> Totál. Vole, to víš, rana. Evru s Kantonou bych na ně poslal. <laughs> a Roje Kína ze zádu, sklus na koleno a běž domů. <laughs> Co s takýhle malidma? <laughs> no tak, no, já jsem zase rozčílil, ale to je jedno. No, ale co si chci mega pocenit reakci Depa, je, je to frajer, je to frajer, jak svině. Jakože víš, že všichni hráči odchází a on se tam jako, jako kapitán rozběhne a brání si ho spoluhráče, to exr, extrémně cením mm. a Depay u mě brutálně stoupil, tohle, tohle je skvělý gesto a to je výborný no to mega cením. A mimochodem Depayovi se daří v Lize mistrů. Pět zápasů, pět gólů, jo? 12 vytvořených šancí. Mm. Takže, takže skvělý. A je, mě tohle hrozně potěšilo ze strany Depaye třeba to jeho chování. To je podle mě úplně skvělý. Takže tak. A fanoušci, jestli nějaký posloucháte, tak přemýšlejte předtím, než jdete na stadion. Nechovejte se Takže tak. Máme potom Ligu majstrov, opět, vlastně, kdo může kvázi koho dostať, dostať, hmm, nevím, dělej to nějak rozoberat, To hmm. máme, anglické ja týmy, já bych to asi potom... úplně, tohle, to je hrozně zmatený, já bych šel na po... šesku. Ale můžeme povedat, že vlastně los bude v pondělok, 16. Hmm. decembra, uh to je asi tak. Všetko z prvého miesta vlastně postupila Barcelona, Bayern, Juventus, Lipsko, City, Paris Saint-Germain, Liverpool a Valencia. Z druhého miesta postupilo Atletico, Atalanta, Real Madrid, Tottenham, Neapol, Chelsea, Borussia Dortmund a Lyon. Čiže opět bude platit, že sa nemôžu, aspoň myslím teda, že tak stále to tak bylo. A co? Že sa vlastně nemôžu stretnúť Nemci s Němcami. No jasně. A vlastně ty isté týmy zo skupiny. Čiže, no nejenom, mě... nejenom Němci s Němcema, ale vši, jako všechny no, země. Jako je, chápeš má. Jo, já jo, ale aby to i všichni pochopili. No jo, čiže teoreticky, když tak narýchlo, tak najmä tomu Barcelona může dostať Chelsea, Dortmund, Tottenham, Real může dostat Bayern, hlavně ten Real je tam v té tej, v tej druhé pozici, taky nejzajímavější. Hmm. A keď si vezme, může dostat Bayern, Juventus, Lipsko, OK, City, Liverpool, No a Valenciu. Čiže celkom zaujímavý super. Mm. Ale asi to nebudeme nějako kombinovat, ty dvojice radšej. Potom po pondělku urobíme nějakou prognozu, natypujeme, kdo by mohl postupit, kdo by nemohl. Mm -hmm. Ne? Vlastně v dalším rozkecáno. Jo, jo, mohlo by být. Ale jen povím, že první 8 finálové duely se hrají 18. a 19. februára. Takže dost času. Dost času. Šestka. <laughs> Že to je zase strop, ty vole. Uh, legenda AC Milan a jeho bývalý trenér Gennaro Gattuso se stal oficiálně novým trenérem Neapole, která propustila Karla Ancelotyho. Uh, 41-letý Gattuso podepsal smlouvu na půl roku s možností prodloužení o rok, tedy do roku 2021. Toto prodloužení se aktivuje automaticky, pokud se s klubem dostane do ligy mistrů. Gattuso si vydělá 1,5 milionu euro během svého krátkého působení a 3 miliony, pokud v klubu zůstane až do roku 2021. Hmm. V první řadě mi to přišlo jako úplný úlet, ale teďka, když koukám, že ta smlouva je jenom na půl roku, tak to jako je relativně v klidu ještě. Víš, já, jako si... já, já si osobně myslím, že to všetko, proč tam je Gatúzo, je možno to, že si De Delaurenti zmyslí, že. Víš, ako sa riešili ty kauzy, že? No jasne, samozrejme. dostávajú pokuty, bla bla bla, neviem čo všetko. Tak ja tu za to mě mňa preto, aby tam byl poriadok. Jasně, a to je taková, víš, tá... Ta persona toho Gatuza, že on byl zabiják, on byl šéf, víš, že on všechny no, uplídí, no že z jeho budou či, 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 či je taký manažer, ale asi, asi to nestratí tu svoju povahu a tu svoju charizmu, víš. Mm -hmm. Čiže podle mě aj asi jako trenér prostě bude taký dost tvrdý. jo. A myslím si, že to je jediný důvod, proč ho tam vlastně dali. Mm -hmm. Protože mě vacečku, jakože nějako nepresvedčil, a keď OK, se na to A.C. tím by nepomohol nikto. No to ne, Kámo, hrať na krídlach s so Susom a Čalonogluhon či, či jak se to vyslovuje, Ako je to dost pruser. Hej, čiže asi tak. Hmm. A hele, takhle. Já jsem očekával, že mu dají nomé tříletou smlouvu, což bych tady kritizoval. Řekl bych, že jsou šílenci a klasický fotbalový vedení. Ale tohle mi dává docela smysl. by to automatické prodloužení je hodně nebezpečný, protože ta Neapol má velkou, hodně velkou šanci, že se do tý ligy mistrů dostane. A momentálně jsou s jedmi, myslím. A to je jedno, kámo. Ale myslím si, že ten tým je dost kvalitní na to, abych tam vlastně išel cez... OK, Juventus, Inter budou asi prvé dva mužstva. Asi ano. A mm -hmm. to třetí, čtvrté město je asi dozril. No jasně, tak víš co, tam je jako Lazio, Kaliari, Řím, Atalanta. Kámo to jako s kádrem Neapole absolutně nemůžeš přemýšlet nad tím, že by se skončil za nima. No, asi ano. Takže, takže tak. A jako takhle, je to té dost jako nebezpečný, protože ty v momentě, kdy oni se dostanou na to čtvrtý nebo třetí místo, no tak on dostane tyho smlouvu do 20, 2021 a to už je pluser, no. Čili asi na další rok. To je jenom na rok? Tak lebo, jako teraz má a jo, 2020, a jo, a jo, hej, tak, to, tak to je stejně v pohodě, to je v klidu za mě tohle. To je v pohodě. Víš, já jsem si myslel, že že, že dostane na půl roku a pak se mu prodlouží o tři třeba, víš? Ne, už je do roku hmm. 2020 za chvíli. <laughs> no právě, právě, já furt v tom, že je 2018 že. Tak to je v pohodě. Ale ten gatus, nějakou manažer, nejako nějakou Ale ako vravím, ale v tom ACčku prostě tam by mohl být hoci kto Prostě ty když ti tam nekupí těch hráčov, Alebo tam kúpia nějakých podivínou a máš tam na křídle prostě Susa, Chalanogluha, ti Baha, kesi, Hmm. v ti nedáva góly, tak ty prostě neurobíš nič, keď tam přivedou Igaina, který je absolutně nulový v tom AC a to hmm. takéto všelijaké věci, tak no být jestli... byť hocikto, ale neurobíš s tým týmom nič. Čiže je podle mě mňa Gattuso má takú šancu ukázat, či je dobrý alebo nie, alebo ten tým v Neapole, OK, možno se im až tak nedarí, mají nějakou krízu a tak dále, a tak ďalej, ale ten tým je podle mě na oveľa, oveľa vyšší úrovni ako je AC a bude mať šancu dokázať, že že vede do kopikabínu kabínu a možno, že že já je dobrý tréner. Jo, souhlas. A keď vyhorí, tak to bude průser. Hmm. Já, osobně moc, já osobně mu moc nevěřím, ale určitě je tohle pro něj obrovská šance, řekl bych, až životní. Asi tak. Protože keby uspěl, tak může jít zají vyššie tým pádom. Přesně tak. Hele, jenom jedna věc, nemáme to tady v témách, ale já, jak jsem se šel podívat na tabulku série a tak mi tady vyskočila zpráva, respektive potvrzení toho, že Haaland ve středu navštívil Dortmund a Lipsko, kde jednal o přestupu. Potvrdil to sám Salzburg jako klub, takže to není jako žádná spekulace, je to mé potvrzený. A do jednoho z těchto týmů v lednu přestoupí. Takže jenom taká zajímavost. Já, já si ho třeba dokážu mega představit v Dortmundu, samozřejmě i v Lipsku, ale do Lipska ho nechci kvůli Patrikovi. Kámo, ale kdyby šel do Lipska, je velká šance, že Werner jde v januári preč? No to je, no. A kámo, nechtěl by si radši Halanda než Wernera? Kde jako teraz? To je jedno, kdekoliv. Prostě, kdyby, si, kdyby dejme tomu, máš svůj tým, koho by si vybral? Halanda nebo Wernera? Já třeba Halanda. Vážně? Tak jako. A když je overený ještě nějakou velkou ligou? No není za okay, zase takové... Maestro mu darí, ale... No není no, ale je, je mladší a ten potenciál tam má jako fakt velký. Já Za mě i to, že manažer už ho dřív uh, ukázal jako velkého talenta, tak jako to znamená jako taky dost, i když si řeknete, že je to prostě nesmysl, tak ten manažer už ukázal tolik talentů dřív, než uh, prostě jsme o nich vůbec věděli. Tak, protože ten scouting z toho manažera, jako reálně fotbalový kluby některý používají částečně scouting z manažera. To je, je potvrzený fakt, několik klubů už to potvrdilo. A já si myslím, že tohle je taky jako faktor, který ukazuje, že Hmm. že on je jako hodně zajímavý, no. jako Haaland je fakt makač on je sice vysoký hmm. velmi vysoký hmm. ale prostě není to hráč typu Peter Crouch hmm. nějaký, jako on je target targetman, ale prostě maka hmm. presuje, maká tak, čiže zaujímavý hráč no. což ale což znamená, hrát... že typologicky úplně jiný než Werner jo takže spíš na no jo No teoreticky, teoreticky jo. Hmm. Hmm. Ale zase podle mě, já si myslím, že kdyby tam přišel striker typu Haaland, prostě takýto hráč, hmm. tak Werner by šel preč. Nedržali by podle mě Wernera s Haalandem. Nevím, myslím si. Otázka, no. Nevím, jaký jsou. A nebo? Max, po, max Polroka. Teď jsem to chtěl říct, protože si by nechtěli zautočit na, na Bundesligu. Víš, že by ho psali? tak. A na půl roku si to zkusili, protože oni ztrácí bod na první a navíc první Mönchengladbach. Mench tak. Čiže možno na půl roka. Hmm. Že takéto to kombo by dali, víš, prostě... Werner, Makač, Makač tento, Poulsen, tretí šík, ještě tam je dokonce ty vole masaker. Dáme čtyři to útočníky, no? no. Nebo samozřejmě jako ten Haaland s Wernerem jsou jinde, že jo, ale, ale i tak. Hele, kam by si šel ty, kde by byl Haalandem, Dortmund nebo Lipsko? Lipsko, Haaland. Tak jde o to, co by mi sľubili v Lipsku, asi. Lebo jsou tam traja útočníci poměrně všetci kvalitní? Hm. V Dortmundě je vlastně Paco iba? No jasně, ale jak to bereš? Zase si řekneš jenom Pako, že to je o tom, že Lipsko hraje na dva útočníky. a oni hrají na jednoho. A oni hrají na jednoho, takže prakticky je tam těch hráčů úplně stejně na ten post. No hej, asi Lipsko, kámo. Čeho by si fakt do Lipska radši? Mhm. to Ty vole. A proč? Asi viac šanci. Jako na co? Herných. Jo, takhle. Hm. Jako je to hodně... Počkej, a ještě, a ještě by som dodal, všetci víme, spojeně Salzburg-Lipsko. Mhm, mhm. To je prostě, Salzburg je farma Lipska. No jasně. Tým nevrátím, že ty si podle sa se ako jak bych se já rozhodl, ale klidně to může zohrať toto úlohu, že prostě mm. Lipsko se bude snažiť zamedzit, aby šel Haaland do Dortmundu. Mm -hmm. Protože je to kvázi konkurencia. Mm. A aj když tyto kluby působí kvázi akože samostatně, všetci víme, že oni samostatné v podstatě ani nesou. Mm -hmm. hmm. Já ja osobně bych šel asi pořád do Dortmundu. Souhlasím jinak s tím, co říkáš, že je tam velká pravděpodobnost, že půjde do toho Lipska kvůli tomu, že ty kluby jsou spojený. Nebo ne, že by byly oficiálně spojený, ale víme, jak to je. Ale já, kdybych si měl asi vybrat, tak pořád bych šel do toho Dortmundu asi i kvůli té prestiži. Víš, že přece mm -hmm. jenom Dortmund je velký klub, mají zajímavý prostě víš, hrát prostě za ten Dortmund, mít tam ty fanoušky, tak za mě je to je pořád víc a zároveň si myslím, že dlouhodobě, co se týče nějakých ambicí, tak z Dortmundu půjdeš do lepšího klubu než z Lipska. Myslíš si? Hej, stěhu, stěhuješ tam něco? Tam myslíš, že teď něco úplně hodně často. Hej, vím, už, už, se to vyřešilo. Cool. A... Ale stále máš tam toho paka, který dává prostě vela gólů. Já vím jenom, že Pako hrozně dlouho nehrál v základu. A on ty goly stejně dával. Víš, že momentálně byl zraněný. Ne, ale já nemyslím teďka, preto, já, myslím, no, já myslím, no, minulý rok. Minulý rok dal hrozně moc gólů, ale v základu hrál primárně GC. Až potom se to vyměnilo. Tak, ale ten tlak toho paka, prostě on ty góly by dávat stále, je dost velký. No to je, no. A teďka otázka, jak moc si jako věří. Je to, je, je to složitý, složitý rozhodnutí. V tom Lipsku je dobrý, že tam máš dva útočníky. To znamená, že... Spolcená se podle mě dokáže presadit. No to stoprocentně, jo. A, ale tam, co je hlavně dobrý, že tam prostě máš tam vždycky ty dva. To znamená, že ty máš dvojitou šanci hrát. I když tam je víc hráčů, tak je ale... Prostě když to Halland řeknu tak. Takhle... Osobně išel Haaland by určitě byl... Ak by prestoupil, hned by byl dvojka. A gratáme, že Werner vlastně ostane. No. Hned, by byl dvojka. A i kdyby se mu na začátku možná nedarilo, alebo tak, stále by byl pro mě před No to určitě, jo, to je samozřejmost. Čiže on by byl dvojka, trojka, Dvojka. A, trojka, a trojka znamená, že ak by, ak by se mu nedarilo, kleslo by najméně na tu trojku, Aha. ale stále by to byl první hráč, který by šel z lavičky město Polsena, alebo město Wernera. Jo. Tam je ta minuta, že podle mě, Jako stoprocentně. Tam je to o tom, že no, je, je, je to tak, jako máš pravdu v tom, že stoprocentně by měl větší šance hrát v Lipsku. A teďka je otázka. On to může rysnout jít do Dortmundu a on ze začátku bude jednička, pokud půjde do Dortmundu. A víš, a když ale se mu pár zápasů nebude dařit, tak tam potom tak půjde ten pako a bude to už mít hodně složitý. No. Tak skončí jako Isak. A to ty zase který? ne, Isakovi bylo 15, když tam šel. To... <laughs> tam šel ze střední školy, ještě neměl to ani úkoly. <laughs> ale víš, presadit se prostě nemusí. A ten pako vážně, to je velký tlak, ty kokso. No to je, no. To 100% dělá, máš pravdu. A verím tomu, že ak je pako na lavičce, tak prostě ten Haland by chodil stále v 60 minutky dole. No, no to to pro, no. Protože či by bylo stav 1-1, prostě automaticky by šel dole Haaland a išel by pako lavičkový král prostě, dávat góly. Mm -hmm. Nedaj bože by dal těch gólov vela a potom by se ta pozícia vymenila a Haaland by sběral 30 minut, 20. Mm -hmm. mm. Jako to, co se týče minutáže, tak dává větší smysl Lipsko. Co a se... ještě třeba povedať, že v World víme, že v útoku může hrát klidně Royce. A jo, ale to, to jsou věci, které se nebudou dít, pokud tam bude Haaland s pakem. tak Ale klidně může nastat situace, že ofenzivní záložník má dobrou formu, má dobrou formu Royce, dá ho vyššie. Víš už, a i tak je to mm, u mm, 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 mm. Proč ne? No, v, tohle se může stát v momentě, kdy tam byl jenom pako. V momentě, kdy tam máš dva klasické útočníky, tak tohle se nestane. Nemáš proč, proč bys to dělal, když můžeš mít trojice na falešní devíce? Nevím, jestli manažer v Dortmundu. Nejsem, ale měli by mě povolat. <laughs> <laughs> Já si myslím, že jsme ta konkurence v Dortmundu je o větší jako v Lipsku. No to 100%. Ne. Takže a, asi... ještě jsme se nebavili o tom, že fakt může ten Werner odísť a tím pádem je pozice Halanda bezkonkurenčná. No jako to, že podle mě odejde v létě Werner je absolutně jasný. Určitě. Já ani nepochybuji ale... o tom, že by nešel. A klidně může jít, jako vravím, aj. Co aj? V zime. to, jako to, si nemyslím, já si myslím, že oni reálně chtějí jít na titul, že cítí šanci, že Bayern je slabý, Dortmund je slabý může a oni sladý. cítí šanci na titul. Jo, jako dává to smysl, ale vravím, klidně to může být tak. Nevím, co má v hlavě Werner. No jasný. Ale Uvínu. může mít v hlavě titul. Osvělejte. Já, si, kamo, já, já, bych se klidně i vsadil, že Werner zůstane. Ty no, Je to těž velmi reálné. Hmm. je to víc že reálné, ale nevidíme do hlavy Wernera. To ne, ale já nevěřím tomu, že odejde, kamo, když má teďka šanci na titul. Na životní titul. šance, ty jo. Jo, šance na titul tam je určitě. A hodně velká, obrovská šance na titul prostě, takže... Takže já si myslím, že neodejde. Je to určitě větší šance. Takže tak, asi, asi to uzavřem tohle. S tím, že ty bys šel Lipsko, a Dortmund. A jdem na, jdem na Sební Lamparda. Jdeš? já jdem hmm. vlastně, hej. Minulý týden byl zrušený zákaz přestupu pro Chelsea, ale Chelsea vlastně bude moc nakupovat už v januári, tím pádem jedno přestupové období se jim zkrátilo. Na co se vyjadřil i Flanger Lampard, který vlastně povedal, Vždy se budeme dívat na všetky sféry svojho týmu. Myslím, že jsme našli způsoby k tomu, aby byl tento tým konkurencieschopný. Nemyslím si, že by prípadné januárové nákupy mohli mladým hráčom nějak uškodiť. Verím v kvalitu našich mladých hráčov. Chcem, chcem aby sa aj nagalej zlepšovali. Vše budeme, provádět, budeme provádeť, nenapadne rýchlo ekvivalent, s ohľadom na to, aby se naše mužstvo čo najviac zlepšilo. Mladí hráči takové výzvy potrebujú. Čiže asi tak asi podle mě absolutně přirozená věc. To, že Chelsea nakupuje, určitě bude pozitivní. Navíc očekávám, ví, že odejde Pedro, odejde Giroud, odejdou možná ještě další hráči, Emerson. Tak končí zmluva. Pedrovi, teda Emerson, ale... Emerson ne, ale ten, sorry, jo, Marcos Alonso. Marcos Alonso. Tam automaticky se bude ponúkat Chilwell, který ale v januári určitě neprestupí. Hmm. Zmluva končí Pedrovi a Vilienu stále nepredložil, myslím, těž. Ale chce ji prodloužit. Len či bude se Chelsea. No právě, to je otázka, no. Takže těch, těch variant tam určitě je, já vidím i, i prostoru prostřed hřiště, případně na pozici jako stoperu, jakože Chelsea těch, určitě má prostor, kde svůj kádr vylepšit, to je jako 100%. Tak ta obrana je dost zlá. Hmm. Ale prace se Rudiger, myslím. Co hmm. by mohla být dost pruha. To je ono. Já vidím prostor na toho levýho Místo, em, místo, Emersona, který ho bych posunul na lavičku, tak tam ten Chilwell, jak si říkal, ten je skvělý, nebo Lukas Dyň. Podle mě taky fantastická volba. Takže těch variant tam je jako dost. A myslím si, že Chilwell asi nepůjde, ale Lukas. V januári určitě ne. Ale Lukas si myslím, nebo Lukas Dyň si myslím, že velice rád by opustil Everton. Takže. Myslím že je v januáři? Tak myslím si, že mu to je to úplně jedno, když se podívej, že Everton je úplně dole. Ale přijde nový manažer. Kámo, ani, to může je... kludně, ani može být kludně Ancelotti, kámo. A to je úplně jedno, kámo, Everton je zase 14. Mají, ty jo, jsou horší jak Barnley, Brighton, Newcastle, Crystal Palace a Sheffield, víš co. Ale to neznamená, že, že pustí ty něho. To neznamená, že ho pustí, ale kámo v momentě, když... se... to by... ho... víš, to tam bude hrát prostě? Leighton Baines, veterán, 35 Ale ročí. ne, však někoho koupí, že jo. Ale to je o tom, víš, když ten hráč si dupne, tak ho prostě pustí. A tohle, tohle je Everton, to se nebavíme prostě o Tottenhamu, víš, jakože ten, je ten a nebo i ten Leicester. Leicester věřím, že Chilvela nepustí, protože mají hodně dobrou výchozí pozici a, a fakt jako letos jsou vynikající a útočí Ale na Ale to neznamená, že ani Everton bude pustit něho. Kam to, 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 je taká, to, je taká pyramida prostě. Oni ho pustí jen vtedy, když najdu nějakou náhradu. No samozřejmě. No a tu náhradu musí najít a ten další klub bude muset toho hrát, já, um, to, já to, prostě, já, to, chápu. to také... já, to, chápu, ale oni zase nebudou hledat v top klubu. Oni budou hledat v menším klubu. Budou budu, hledat, v Norviči, tam máš toho Maxa Aronca. To, to... to je pravý back. Arons. To... je pravý back On je pravý? Jako on dokáže zahrát i vlevo. Nebo také dokáže prečo zahrát. Na... Proč mám, jako levého zafixovaného? Jako 100, 100 je to pravák který hraje primárně na pravý straně, ale může zahrát i vlevo. No, tak dokonce ani jeho ještě nemůžeš koupit. Ale já se podívám, jestli náhodou nehraje letos na levý straně, to nevím. Ale jako primárně je to pravý back. Ale asi máš pravdu, asi jsem to poplítl, že je pravý. Ale já vím, s kým jsi ho spletl, s jedním z mých týpků z toho. No, jenom pravý hraje. jenom pravý. Je, je hoci. pravý, je pravý, hej, lebo vlastně, hej, OK. Uh, ty jsi so z s jedním z těch borců, který ho mám na manažeru, a si teďka nepamatuju, jak se jmenuje. <laughs> v Lestru, víš? Taky taky mladý. Může být, ale prostě budu hledat ľavého beka a potom opět predá nějaký Norvič, který bojuje o záchranu svého nejlepšího hráče, nebo jedného z těch klíčových hráčů. je mm. Opět také, víš? No jasně, ale. ale... Ten, ale Januvalý, to... ten Januvalý, ten Januvalý je strašně těžký. Souhlasím, ale myslím si, že je to reálný z pohledu toho, jak je zít silná, tak si myslím, že je to reálná možnost. Ale připlatí si víc, než by než kolik by platili o, v letě. Já to typujem až na leto, chill well do Chelsea. Hmm, hmm, hmm. Dávalo by to smysl, protože je to Anglán. Mladý. Mladý Anglán, dávalo by to 100% smysl, jako určitě. A do té U... koncepce Chelsea by to bylo super, se podívej, co to však tam je. Hudson Odoj 19, Mount 20, Reese James 20, Pulisic 21, Tomori 21, Abraham 22, Loftus 23. Ten tým, je, ten tým jako je hodně zajímavý. No. Tam, tam fakt těch mladých lukuje je spoustu. Určitě. Takže tak, osmé téma uh, nebude. Devátý téma. Uh, teenager byl vyhozený ze stadionu kvůli útoku na Sona. Tottenham a Barney vyšetřují rasistický Rasisticky mířený útok na Sona a to teprve 13-letým fanouškem. Aspoň vidíme, jak jsou ty lidi zdegenerovaný z toho internetu. A celý, celý incident se měl odehrát poté, co Son ve 32. minutě skóroval. Barnley uvedlo, že teenager byl ze stadionu okamžitě vyhozen. 13-letý kluk, který měl s sebou dospělý doprovod, je vyšetřován i samotnou policií, která spolupracuje s oběma kluby. Barny k incidentu dále dodalo, že budou samotného chlapce i jeho rodiče kontaktovat. Budeme i nadále pokračovat v tom, aby tento rostoucí problém s fotbalu úplně odstranili." zároveň tak vyzýváme všechny fanoušky a příznivce klubu, aby nás v případě nějakých problémů kontaktovali nebo využili aplikaci Kick It Out. Jinam o aplikaci Kick It Out hráči i fanoušci mohou pomocí aplikace anonymně nahlásit rasistické pokřiky na fotbalových stadionech. Si stáhnu tu apku. <laughs> a... Tento. práskač práža. To, může, to, je, hej, to je, jedna z mála věcí, kterou fakt nenávidím a je mi úplně jedno, kdo to dělá a hned by ho se střelil, typu. To je prostě úplně, že víš, jenom s Ganou. 13, 13 ročný bolic, podle mě všechno ještě ani No je. <laughs <laughs> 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 uh, no, ale toto to, to, dělá internet, kámoš, jak se podívej. Třeba ja, ono právě ve většině případů to právě dělá, dělá, děje se to na internetu, on si asi uvědomil, že není v YouTube v, v, sekci komentářů, ale že se ocitl na stadionu, kde to může mít reálný dopad. Mm, Takže asi tak. ale tohle normálně se děje, teď právě tyhle děcka jsou nejagresivnější. Právě tyhle, jako na internetu myslím teďka. No jasně. Víš, tyhle ty děcka okolo těch 11, 12 až 15, 15 už je takový, jako už o něco lepší, ale ale tyhle děcka jsou většinou nejagresivnější, že, že ty ti tam nejvíc nakládají, víš, těch komentářích a tak a, a víš, že... <laughs> a poznáme. Po, ale potom se to dostane právě, víš, na, ne, něco takového, už jakože z toho přepne a... Káma, k tomu, že nadávat na Sona, to je prostě... To taky nechápu, no. Vidí ho někdy mať rád podle mě. Ne, Jeho ne musíš má ne, rád. Já nevím, prostě. já tomu nerozumím, ale to je jedno, i kdyby to byl kdokoliv jiný, i kdyby to byl Baloteli, to je úplně jedno. Jakože, víš, že prostě. Je to smutné, že to stále musíme řešit. Ale nepřestanem. Takže tak. A jdeš desítku? Mm, no. Klasika. FIFA nejspíš zažaluje Blatera a Plateného kvůli vrácení peněz. Správný výbor FIFA doporučil podle agentury AFP vedení organizace podat žalobu na bývalého predsedu sepa Blatera a někdejšího šéfa UEFA Michela Platiniho. Cílem je získat zpět 2 miliony švajčanských frankov, to je vlastně 47 milionů českých korun, které Blatter poslal Platinimu v roku 2011, údajně za poradenskou činnosť. Podle oboch funkcionárov šlo čas platby za Platinyho prácu pro FIFA z let 1999 až 2002, kdy byl francouz Blatterovým poradcem. Neexistuje o tom ale žádný doklad. Hm. <laughs> klasika. <laughs> Funkcionáři uvedli, že mezi sebou měli ús, ústní dohodu. Ve správě správní komise FIFA je ale platba označená jako nelegální. Kámo, to je hrozná čeština. No, čiže prostě klasika Blatera Platiny. <laughs> jo, asi nic nového je to prostě. prostě Korupce všade vo světě. Přesně tak. Někde víc, někde méně. Uh -huh. nevím, jako v Česku, na Slovensku je všade u nás to je úplně v taky <laughs> u nás to je ještě víc já k tomu nemám čo povedať prostě korupce je všade vo světě jak jsem říkal, někde víc, někde méně myslím si, že obidvaja páni by absolutně nemali nikde sedět vo futbále, absolutně asi v base najskor hmm. a tak Souhlasno, je to, je to zase něco, co se řeší pořád a furt je tam korupce, já tomu třeba úplně nerozumím, protože v momenti, kdy prostě vyděláváš taký peníze, tak chci si tam nahrabat nějaký dva miliony, víš, jakože, nechápu, protože on dostane několika násobně víc, víš, jakože ročně, tak proč by si tady hrabal nějaký 2 miliony, no a to je asi. To je tož grloš. mhm. Mm asi tak. Je to něco, co tady asi snad už dlouho nebude, ale Pff, bude pravděpodobně vždycky, no, takže asi tak. Hm. Otázky. Tu první už jsme řešili. Ale aspoň pověď, o čom je, aby... Ok, aký, aký máte názor na vyhazov Ancelottiho a celkovou situaci v Neapoli? To už jsme řešili. Nebo respektive neřešili vlastně, neříkali jsme, jestli my jsme řešili gatů z Ancelotyho ani ne. Či? Ancelotyho jsme neriešili, ale jako můžeme podat nějakou v skratke, prostě boli s a boli tam ty problémy v kabině. Prostě, jak se klub jde reálně sudit s hráčmi, kterých vedí Anceloty a Anceloty im vlastně povedal, že nemusí ostať v tom tréninkovém centre, nie? že to uh -huh. bylo vlastně na žádost Ancelotyho, že by tam nemšli. Tak to bylo, ne? Ne, on jim, ne, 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 ne nebylo to na jeho žádost, ale on jim umožnil, že tam nemusí jít. On jim neřekl, no, on jim, jim okay. nechoďte tam ani běžte tam. Jo. Takže tak. Čiže potom to je to súdenie s tými hráčmi, pokuty pre hráčov a celkovo boli jedmi v lige, čo je dost neuspokojivé, protože Neapol minulého roku, ak by bol Juventus v také situaci, aké je teraz, tak Neapol by utočil na titul. No a pravděpodobně by obědě... ho i vyhrálo. Ale opět jsme tam, že konečně má Neapol šancu utočit na titul a prostě přestane pre, se dariť aj jim. No, to je klasická Neapol, kámo, úplně Kla klasická. Prostě oni, oni stále tlačí na ten Juventus, ok, tlačí, někdy strácali fakt vela, ale prostě stále byli ten tým, kterému si najviac věděl, že by oni by mohli porazit ten Juventus. Aha. Toho roku by ho za jiných okolností ty kusy prejeli, ale přestane se darit <coughs> to jim. Tak prostě, ok, si frustrovaný, odvoláš Ančelo mm -hmm. Jo, asi bych k tomu nemám Asi k tomu dodat. Dáš tam gatúza, prostě, jako jsme hovorili, protože chceš to nějako dať, dať dokopy, prostě. <coughs> asi tak. Či? Jo, jo, jo. jo. Ty vole, už tu pátou otázku, či čtvrtou a smejím se. Ok. Uh... Ako hodnotíte účinkování Slovana a Slávě v pohárové Evropě? Dokáže, dokážu si po jejich výkonoch udržet hráčou? <laughs> Slovan nevím, já jsem neviděl jediný jejich zápas. To můžeš Včera, asi prehali. Ty. včera prehali s Bragou, Celkovosti ale vědli asi nad očekávání, když oni, oni byli v Lidě Majstrov, vypadli úplně někdy na začátku s nějakým týmom, nespomínam jeho názov, ako dosť sa to riešilo, že Slován, slovenský majster opäť s nejakými, ja neviem, s Albáncami, alebo neviem s kým, prostě vypadli. Mm. Nečakalo sa to možno. Ale potom vlastně vyradili Pauk v Európskej lige a celkovo získali OK 4 body. Nič extra, keď si to tak povieš. Ale keď se pozrieš na ty výsledky, tak s Bešiktašom prehali vonku 2-1. Z Vols prehali vonku 1-0. Doma mm. sprhali 1-2, remizovali s Bragou 2-2, vyhrali nad Bešiktašom, čiže to nie sú akože nejaké kvázi, nějaká potupa, oni mali 4 body, skončili 3, ale ty mm -hmm. výsledky byly pro mě dosť dobré na to, že to je Slovan a že sa po druhej dobe takto nejako dostali do nějaké skupinovej fázy. No, Dokonce Šporár, slovinský útočník, je najlepší strelec skupinovej fázy. What? Fuck? No, a, o, pardon, už je druhý, jeden ho preskočil ešte, ale jeden čas bol prvý. Aha. Hey, to je má, krutý. Má, má, má 5 golov a nějaký Morelos z, z Rangers má 6 na mm -hmm. Ale myslím si, že dôstojné účinkování reprezentování Slovenska i keď vlastně získali iba čtyři body, ale myslím, že to bylo dost dôstojné. Mm -hmm. A co se týče slávy, tak tam za mě úplná jako paráda. A to samozřejmě výsledkově to nedopadlo úplně tak. Tak ideálně, ale. Tomáš to jistě má, to to jako Slovan, OK, Slavia hrála úplně s inými supermi, bla, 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 hmm. ale nějaká taká podobnost s tím Slovanem, že ani oni nedopadli bodovo nějakou extra, hmm. ale vzhledem na tu kvalitu Slavie a hmm. na to, s kým hráli, tak to bylo super reprezentace Česka. Souhlas, souhlas, ja to vidím úplně stejně. A já třeba mám ze Slavie úplně fantastický pocity, jakože z hráčů, myslím, a z, nebo z výkonu, takhle. To je za, já jsem z toho byl absolutně nadšený, překvapený a kež by se jim takhle dařilo i dlouhodobě, protože z jakýkoliv jiný skupiny si myslím, že by postoupili. Nebylo ale zajímalo, možná teda trochu tak, jakože kvázi podřípně, ale neberte to zle, hmm. či by slávia, a by měla jinou skupinu, či by dokázali fakt postoupit. Jako hmm. vím, že už i minulého roku předvázali brutální výkony v Evropské ligi. Hmm. Ale či by se dokázali i v Ligue Maestro, a by hrali možno s paperovo slabšími supermi, hmm. či by fakt dokázali hrát taky istý futbal, alebo či to celé nebylo prostě len taky, že hrajeme proti Barcelonie asi strašně namotivovaný. Já ja si to nemyslím, protože... To já ja se skoro těba pýtam, věš, či to pro no tebe jestli... nebylo... Kdyby měli dajme tomu, já ja nevím, Zenit, dajme hmm. tomu, věš, či by ho prejeli, Alebo prostě by to bylo taky, že. Jako nebylo je by to, to tak? Je, je to Zenit, víš, No, OK, je to Zenit, hrajeme fotbal, víš. A teraz hráš proti Baraconitku, jsou běhatí po pravém krydle Messi, tak hmm. si úplně nahypovaný. Hele, určitě to má svůj faktor, to, že hraješ proti velkým týmům, vždycky tě to namotivuje víc, to je jasný. Ale já věřím tomu, že oni by postoupili i z jiné skupiny, protože viděl jsem je minulý rok v Evropské lize, všechny vyřazovací zápasy, a byli tam vynikající. Hmm. jim dva nejlepší stopery, stopeři. A oni přesto se dokázali udržet, nebo dokázali si udržet tu výkonnost, i s relativně náhradníkama, nebo hráči, a který by minulý rok byli náhradníci uprostřed obrany. A dokázali teďka proti mnohem. A to není o tom, že oni by byli třeba o trošku horší v těch zápasech, ale oni prostě tam byly zápasy, které jako měli vyhrát, jenom prostě golové, nebo neměli je prohrát. Já si stojím třeba za tím, že měli postoupit i z téhle skupiny. Tam je to jenom o tom, že. Kdyby, se, kdyby jsme se teďka vrátili a zpětně jsme si dali vytvořený šance soupeře a vytvořený šance Slávie, tak nějaký... Tak já věřím tomu, že Slávie si vytvořila víc šancí nebo víc vyložených šancí nebo takhle jinak. Dostatek vyložených šancí k tomu, aby postoupili z mhm. druhého místa. Já jsem o tom fakt třeba... Tam byly fakt zápasy, kde oni si vytvářeli jako nesmysly. asi si pamatuju s Dortmundem, jak prohráli. Tam bylo tolik šancí. S uh, Interem u nich taky to stejný, takže já věřím tomu, že mohli mohli jít určitě dál. A nevím, teda, jak poslední zápas s Dortmundem, ten jsem neviděl. Ale je to škoda, ale pro mě spíš než škoda je to je to super výsledek a mám z toho radost. Mm, já se jen snažím najít, najít někde ty šance. OK, je to jen statistika, možno tam zaradali i něco, co bychom my za šancu nepovažovali, a něco, co za šancu. Oni budou rátať, Aha. ale snažím se najít tu statistiku, že kolik si vytvorili šanci. Hmm. Kde to, to ta... hmm. Na Wuskort. Klíčové príhrávky. Aha. Hmm. Hmm. Uh, total, ještě to musím zoradiť. A kde to máš? To máš v... jako z celkové mistru ve skupinové fázi? Jo. Cool. Tak vytvoril si celkovo Slavia 59 šancí, vlastně těch nešancí, je to klíčové príhrávky, hmm. Treba k tomu připočítat ještě asistencie a získáme vlastně vytvorené šance, ale vlastně ty klíčové prihrávky to je niečo jako že šance vytvorené, které neskončily gólom. Jo. A môžeme to porovnať. Borussia Dortmund ich mala 60, Barcelona 60, Slavia 59 mm -hmm. a Inter 55. No, a to je to, o čem mluvím. No. Čiže je tam kvázi akože dosť veľká podobnosť a to ešte môžeme povedať, že napríklad Barcelona, že keď hrala proti Interu, tak si mohla vytvoriť tých šancí, dáme tomu 15 a zo so Slaviou iba 3. Ha, ha, ha. Chápe, chápeš ten point? Ne, já to prostě... chápu, já to chápu, já to absolutně chápu, ale jsem rád, že se to potvrdilo i statisticky, protože jsem si nebyl jistý, jestli i statisticky to jak bude, jo. ale oni měli prakticky úplně stejně. Plus, minus U... jedna šance, to nic neřeší. Jako, to je Jestli máš 59 nebo 60, to už je úplně A vlastně Super Slavie byly iba, iba týmy Borussie, Barcelony a Interu. Hmm. Věš, a to, že například Barcelona někdy prejela Dortmund, vytvořilo tam viacej šanci, hmm, hmm, například. Hmm. Ale Slavia hmm. hrála iba proti tým trom, s kterými ich porovnáváme a mají takéto brutální číslo, takže to je mega. Je to, je to, je to A jinak, vytvořili si šanci jako Juventus. OK, z těch větších týmů už potom nikoho nepokorili. Ještě pokorili kvázi Paríž, která si vytvořila 58 šanci. A, a za další věc, musíme se podívat na to, jakou měli skupinu. Jakou mali skupinu. To čiže... je prostě, je to, je to fakt jako to, co předváděla Slávě, je absolutně neuvěřitelný a navázali na, tu na šílenou jízdu z minulého roku z Evropské ligy. Když si to kvázi zpriemerujeme, tak zo zápasou Barcelona, Inter Dortmund dvakrát si vytvorili kvázi na zápas 10 šancí. Oni brutal. mali v každém zápase 10 šancí vytvorených Ako vrávím proti Interu, Dortmundu a Barceloně. V průměru 10 šancí na zápas. To je brutalita, no. To je brutál, To je brutal. To je brutal. Hmm. Respekt. A, jdu na třetí otázku. Hmm. Dodržuje Práža svoje předsezetí, že nebude koukat na United, dokud bude trenér Solskjaer? Hele, dodržuju. Musím říct, že jo, neviděl jsem prakticky žádný zápas United. Ale ne, ne, takhle, Tottenham a City jsem se chtěl dívat, ale nevyšlo mi to časově. Ale jinak ty zápasy nekoukám, protože prostě soušer mi vadí. Reálně, je to prostě, vadí, vadí mi prostě, on, on mě vadí už jako člověk. Tam já vím, že teďka se zvedli, Rashford začal dávat góly a tak dále. Já se koukám na všechny sestřihy a tak, na ty rozšíření. tu máš nějakých 20 minut vždycky rozšířený sestřih nebo 15. Rashford hraje jako hovedo. <laughs> a... Ale on prostě soušerm je totálně nesympatický a já doufám, teď, teď je to nereální, že by ho vyhodili, když porazili City a tak dále. Už to tam bylo hodně reální, že půjde prakticky jasně, ale vyhrál, porazil Tottenham, porazil City, což ho zachránilo, a zase bude mít na 2-3 měsíce klid, takže on možná tu sezonu snad i doklepe, což jako snadné. Ale Já můžu... se, týk, se týká soušera, tak doplním můj názor. Já jsem vlastně povedal. Čaká United zápas. Hmm. Sheffield Tottenham City Everton teraz, štvor zápas, Předtím byla bilancia katastrofálna v lige, prostě on mal win rate 21%, to je reálně win rate dostupujíceho týmu v hmm. ale vlávil jsem, čekají na čtyři zápasy, A v nich vyhorí, musí jít spreč. Tam paradoxne, on, on se vlastně... Ano? On nepude, když porazil teďka to... No, to jsem chcel povedat, že paradoxně on vlastně získal šest bodů do zápasu City Tottenham, bod zo so Sheffieldom a ještě čeká Everton a aj tam prostě, tak se zachránil. No jasný, uvidíme já jakože v momentě, kdy tam přijde někdo normální, tak to budu sledovat. Teďka já na to nemám nervy, já nechci být naštvaný, že on tam zase bude dělat ty, ty jeho střídání a tak a s Pereirou a tyhle srandy. A já osobně jsem taky, že já nikdy nebudem pracovat na ty prehru, stále som tvrdil, že nesúhlasím som so Solšerom, aby vlastně bol trvalý manažerem. Povedal som dámu mu ultimátum tie 4 zápasy. Uvidíme, ako to bude s Evertonem. Prakticky oni keď prehajú s Evertonem, tak to, že vyhrali zo City, sa v kvázi anuluje opäť. Ale dával som mu ultimátum tie 4 zápasy. Zatiaľ ich zvládol kvázi perfektne 7 bodov. Zo zápasu Sheffield City to ten je podle mňa až moc dobré. Uvidíme, čo ten Everton a a když vyhrá aj s Evertonom, tak kvázi budem rád. 10 zápasů za také 4 těžké zápasy je docela dobrý výsledok. Krátkodobě, od dlouhodobě to s ním nemá smysl. Uvidíme. Třetí otázka, nebo další otázka. Nechcete někdo ze stříhačů nebo z lidí z produkce udělat na Vánoce kompilace vilkových mouder? To by bylo fajn. <laughs> jakých jakože, nechápem. To jsou podle mě ty tvoje na konci rozkecána, co vždycky trepeš. <laughs> to je to možný, navrhnem to. A poslední otázka, nebo chceš tomu něco říct? Že to nemáme na konci žádnou takovou otázku, opět vtipnu. No. A na konci, no, po, otázka tuto, <laughs> budete přidávat rozkecáno opět na Spotify, už od septembra tam již nebylo přidané, alebo nemá to pro vás smysl, díky za odpověď. Hele, smysl to pro nás sice nemá, ale přidávat to tam, dáváme to tam jako kvůli vám, já jsem na to teďka zase furt zapomínal, ale příští týden tam nahodím všechny ty rozkecána zpětně snad. A stále jako, se, se to říkně nahodí. Ale smysl to jako pro nás samozřejmě jako nemá vůbec žádný, že jo. Na Spotify to skoro nikdo nesleduje, tam to sleduje vždycky 300 lidí, jakože to je fakt jako úplně o ničem, no. A berky si, že chceme jít vážně na tu kameru. Odjavný. no jasně a chceme jít na tu kameru, takže to je jakože... Jako dávat, co tam budem s tím týdenním spožděním, OK, ale... Je to spíš jenom tak, že vy to chcete, pro nás to nemá absolutně žádný smysl a třeba v tom nevidíme jako žádnou hodnotu. Ale pokud v, prostě občas si o to někdo napíše, tak to tam jako zpětně se snažíme dávat, i když vidíte, že ne úplně pravidelně. Takže tak. No a to je pro dnešek všechno. Takže... Ty může, hodina jedna. Hodina jedna a já musím letět, je půl dvanáctý. Ale vážně jsme ani... Co? Jakože hodina jedna, ale už mi podali vlastně všetko. No jasně, už je všechno řečeno. Takže dneska chudobnější? Chudobnější, ale dáváme minérské ceny, takže tím to vybalancujeme a myjte se všichni krásně, ale u toho přesně tak, jak chcete. Mm, Čus. Dost nudný závěr, mě to nebaví. Tak si ještě povídej, já už končím. <laughs> ale, no dobré, tak co máte, no. Zdraví vás smutný Vilko.